Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a v tomto videu vás naučím, jak složit Pyraminx. Na začátku bych chtěl poznamenat, že této části Pyraminxu budu říkat špičky, této středy a toto jsou hrany. Hrany můžeme různě prohazovat, ale středy prohazovat nemůžeme. Můžeme jenom takhle otáčet, ale jinak zůstávají pořád na stejném místě. Pyraminx mám už tedy zamíchaný a můžeme se vrhnout na skládání. První krok je, že si najdeme 3 špičky, které obsahují stejnou barvu. Takže já jsem si našel tady ty, které mají žlutou. Tu stranu, na které jsou všechny ty špičky, si dáme takhle k sobě a všechny středy sladíme takhle vždycky s tou špičkou a takhle to otočím k sobě. To samé udělám tady, takhle sladím se špičkou a otočím k sobě a poslední sladím se špičkou a otočím k sobě. Takže máme tady všechny ty centry nebo středy a můžeme se jít podívat na hrany. Takže najdu si nějakou žlutou hranu, tady mám tuto, a podívám se, jaká je tady barva. Je to modrá, takže vidím, že to patří tady mezi modrou. Takže tu hranu tam vložím tak, že si ji dám, aby ta samolepka, která má stejnou barvu jako tady ta strana, tak si ji dám k sobě. Takhle ne. Takhle. A teď to tam vložím. Takže začínám tou stranou, kde je ta samolepka. Udělám dolů, dolů, nahoru, nahoru. Ukážu to ještě jednou. Dolů, dolů, nahoru, nahoru. Teďka si vezmu další, tady vidím, že je ta žlutá zase. Tak to dám tady mezi zelené středy. Dám si ji zase takhle k sobě, aby na mě koukala. A začínám tentokrát na téhle straně, protože je tentokrát tady. Takže dolů, dolů, nahoru, nahoru. A poslední je takhle na místě, akorát, že je otočená, takže místo ní tam dám nějakou jinou hranu, úplně náhodnou. Takže dolů, dolů, nahoru, nahoru. A už ji máme tady nahoře, takže si ji otočím, aby koukala ta žlutá na mě. A udělám dolů, dolů, nahoru, nahoru. Takže druhý krok máme za sebou, ty hrany, a jdeme na třetí krok. Takže si sladím takhle poslední špičku se středem a střed si sladím takhle ty středy, aby mi ladily se zbytkem, aby jsme měli špatně jenom ty hrany. Takže tady ta strana je už složená, takže teďka si vezmu nějakou náhodnou stranu, je to úplně jedno jakou, já si třeba vyberu tady zelenou a dám si ji do spod a složím ji. Takže vidím, že tady to je zeleno-modrý, takže to patří tady mezi modrou a zelenou. Takže si dám tu zelenou, aby koukala k sobě a udělám zase dolů, dolů, nahoru, nahoru. A teďka tuto zelenou vložím zase sem, dolů, dolů, nahoru, nahoru. A Pyraminx je složený. Ještě nám můžou vyjít jiné případy, takže ty vám ukážu teďka. Takže když jsme doskládali první stranu, například třeba zelenou, to je úplně jedno jakou, zase si sladíme takhle špičku a střed se zbytkem a vyšla nám tahle situace, tak uděláme to, že si zase zvolíme nějakou náhodnou jinou stranu a jdeme ji skládat, takže třeba žlutou. Vidím, toto je modro-žlutá, takže patří sem, takže zase tohle je žlutá strana, takže žlutou si nechám, aby koukala na mě a udělám dolů, dolů, nahoru, nahoru. Teďka tu druhou žlutou, tu dám sem, takže tady mám tu díru, tady mám tu žlutou, zase dolů, dolů, nahoru, nahoru. A jak vidím, Pyraminx se mi nesložil, takže si zase takhle sladím středy se zbytkem. A to už je ten případ jako minule, takže si zvolím náhodnou stranu, třeba zelenou. A teďka tato, to je zeleno-modrá, takže tu musím dát do téhle díry. Takže zase dám si k sobě zelenou, protože tady mám zelenou stranu. A jdu zase dolů, dolů, nahoru, nahoru. A tuto zelenou, dolů, dolů, nahoru, nahoru. A zase se mi Pyraminx složil. Takže jako poslední případ tady mám perity. Zase si sladím středy se zbytkem a vidím, že jediné tyto dvě hrany jsou otočené. A když bych chtěl složit třeba tady tu modrou, tak ta modrá tady nikde není. Protože je už v té vrstvě. Takže
Doporučoval bych teda neskládat teďka, když mám tu červenou, že mi tady chybí 2. Takže radši si vyberte nějakou stranu, kde chybí jenom 1, takže si vyberu tu modrou. Takže místo té modré tam dám nějakou náhodnou kostku, třeba tady tu. Takže dolů, dolů, nahoru, nahoru. A teď už tu modrou zase dám si, aby koukala na mě. Můžu ji tam dát dolů, dolů, nahoru, nahoru. A teďka nám vyšel zase ten první případ, zase si to sladím střed se zbytkem. A teď si můžu už složit jakoukoliv stranu, třeba tady tu zelenou. Takže tato patří sem, otočím zelenou k sobě, dolů, dolů, nahoru, nahoru. Teďka poslední kostka, tady ta zelená, dolů, dolů, nahoru, nahoru. Toto je tedy z tohoto videa všechno. Pokud by vám něco nebylo jasné, nebo byste si s něčím nevěděli rady, tak to napište do komentáře a já vám na to odpovím. Jestli se vám video tedy líbilo, tak zanechte like a přihlašte odběr k mému kanálu. Čau.